slyšet. Jak to mám vědět? A proč nekoupil ten mikrofon, o kterém jsem mluvil? Protože ty říkáš, že se na to podíváš a pošleš odkazy. A do teďka nedošli. Jelikož jsem se vyspal skvěle, vyšlo ironicky, tak si dávám pošlední záchranu. Pošlední? Ty jsi pošlední? Jsi poštěla. Tak to střihnám, jo? Jasně. Ne, ty to nestřihneš. Tak, zdar lidi. Jdeme na trénink. Jelikož jsem se dobře vyspal, tak si dávám poslední záchranu od Extrafitu, co jde a co funguje. Takže to probere i mrtvýho. A tady už mám citrulin a kreatin. No, takže si to k tomu hodíme. Dám si celý, aby to bylo vidět trošku na tom videu. Tak, začínám objemovou přípravu na letošní závody. Obešel jsem si vlastně celý kolečko doktorů v lednu, co chodím na preventivní kontroly, takže měl jsem ultrazvuk celého těla. Teďka naposledy jsem byl na kardiologii v Praze, to taky dopadlo dobře. Za ten rok se to vůbec nezměnilo a tím pádem jsem připravený. Furt jsi něco na hovno. Jsem připravený začít přípravu. Nic mě netíží, nic mě neto. Kromě standardních bodistek, který máme všichni po 30 letech. Takže jdeme na to. Dneska si dáme trénink prsou. Tohle do sebe kopnu. Dneska máme tady záda podle rozpisu. Trénink prsou. Ano. Máme mít prsta kam. Máme mít záda. Nevím, proč ta kamera mluví, že se jí nic neto. Tak, tady mám do tréninku taky už namíchané věci. Je toho dost. Jsou to amina, glutamin, aktinol. Teď si tam hodím trošku Nontexu. Teď si musím míchat až tady, protože ho mám teďka v té formě. Měřeně to tam dám. No a půjdeme na to. Půjdeme na ty kozy. Co tě bolí, Pavlí? Všechno. Ještě nezačali. Zadní ramínko si válcu. Takhle. Takže nakonec jedeme co? Prsa. Jsem to uhádal. Dáme kozy. Pičovinka, vychytávka. Doporučuji vyzkoušet. Koupíte u Vojtíka. U Vojty na webu. Tak, druhý cvik. Tlakový cvik. A tady už jdeme rovnou na pracovní sérku, protože už jsme rozcvičení dost. Že? Rozcvičení dost. První sérka bude s menší váhou víc opáček, ale do mrtva, a druhou sérku nahulíme na co největší váhu. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat bývalého a budoucího ministra školství,
jestli plánuje dát dětem do školství fitness, potažmo kulturistiku. Rozhodně základy silové přípravy musíme dostat do gramotnosti našich dětí, protože pohybová gramotnost je jedna ze základních věcí. Prakticky od malička, že? V podstatě od mateřských škol bych začal s všeobecnou průpravou ještě bez činek s vlastní váhou a tak bych pokračoval na prvním stupni. No to zní úplně skvěle. Já vám určitě ten hlas hodím. Chtěl byste něco dodat našim sledujícím? Jistě, především bez chemie, přátelé. Bez chemie. Tak to můžu naprosto jen souhlasit. Mějte se krásně. Díky. Teďka to máš co, Pavlíku? Teďka je první týden objemu? Nebo už druhý? Kdyby sám zvěděl, co? Co? První týden. Prvních pár dní. Prvních pár dní? Ano. A jaký je cíl toho objemu? Jako váhovej, když tak. Mám 115. Mluví se mi, že už je 121 kg. Tak si to zapátnout, no. Nějaký pěkný kvality. A kolik týdnů? Nebo se uvidí? Chtěl bych někdy v květnu začít, kdy by byla nachylit na pohodu. Takže to bude takový pozvolnej. Taky 3 měsíčky té objemu a pak pozvolna už přejít do diety, aby to nemuselo být drastický. Je to nějaký zkvalitění a potom tvrdá dieta. Jo. No, tak uvidíme. Ty Pavlík, to jsou pracky, ty vole, no jo, to bude do časáku. To je do časáku. Hej. Ale to video, to bude, ale to bude... A já už se natačím do videa. Stevie Borci v tanku, vole. A pes, vole. Dobře ty. Tak to zhodnoť, Peťo. Já si myslím, Ale nějak odborně. že by měl zabrat, no, ty ruce jsou malý a ty steroidy, no, to je ono, ty vole, no. Všichni sypou, vole, to je strašný, vole, tak já to tam čtu všude, vole, tak to je strašný, vole. To je strašný, vole. Tady vidíš naturála a hned prostě 5 čísel jiných ostatní prostě. Jasně, tady se jedný hodně. Máme kamarády. Jo, no. Kdo to má stříhat, vole. Je to v piči. Prostě venku sníh a sympací už nevěděli. Ministr, vole. Ale to tam nemůžeme dát, vole. Můžeme, no, musíme, aspoň ať lidi vidí, co máme za kamarády, vole. Budeš tam taky, vole. Ne, my podporujeme všechny sportovce finančně, morálně. Tady tesťáku, to je hrozný, to se musí větrat. Jdem cvičit, vole.
Takže protein, sprcha a domů na chvilku. Máme konec prsou a bicáku. Obvykle ještě dáváme triceps, ale to natáčení to trošku prodlužuje a už jsme hotoví, takže tricepsy dojdeme zítra. Zádům. No a co bych tak ještě řekl? Napadá ti něco? Na co se chci zeptat? Já se radši ani ptát nebudu. Děkuji, to mě je hodně snadný. Jo, já bych měl jako blbou otázku nejspíš. Jaký máš tam protein, mě zajímá? Protein hydro tam má. Kolik? 80. Kolik gramů tam dáváš? 25 gramů, jak to tam padne. A jak ti to chutná? Hodně. Výborně. Teď jsem si tam namíchal intra-workout, protože mě ho je líto vylit a nedopil jsem ho, tak to bude takový jako směsice všech chutí. Takže... Ale žaludek to přebere, že? Jasný, nech si chutnat. Ahoj lidi, zdravím vás. Ještě jsme včera jsme natáčeli trénink prsou a zapomněli jsme natočit, jak jezdíme břicho. Jaký břicho jezdíme, to spodní. Kor spodního břicha přímo se to jmenuje. Kor spodního břicha se to přesně jmenuje. To dýchání brániční, učíme se to prostě víc používat u těch cviků a práci žeber spodních. Jo. A zjistili jsme, že v tom máme i, když cvičíme hromadu let, velké mezery. Takže vám ukážeme pár cviků, který jezdíme před tréninkem a který jsme prostě včera zapomněli natočit, jo? Tak. Předtím, než začneme cvičit, tak je potřeba se správně rozdýchat. Správně to brániční dýchání, u toho práce žeber spodních. Přesně tak. Žádný dýchání do hrudníku. Takže začátek před cvičením důležitý je mít lehce odlepenou bederní část páteře a veškerá síla, když se začnete do kolen, je do kříže, jo, nebo i do pánve. Pořád musí být správný to brániční dýchání, pak má takové měl přední nohy a pomalinku si je přebere, bez toho, aniž by se někam pohry a aniž by se přiletová bederní část. Jo? Tady furt je malinká mezírka a váha jde furt do toho kříže. Správný furt brániční dýchání a práce žeber dolů s výdechem. Jo, nohy jsou stabilně v jedné pozici, nikam se nehejbou. Tak, nádech a s velkým výdechem stáhnout žebra dolů, stáhnout břicho dovnitř spodní. Tak, tady máme druhou variantu. Těžší varianta. Princip toho cvičení je úplně stejný, akorát s tím rozdílem, že máme ruce na kolenou a s výdechem vytváříme lehký protitlak do kolen. Jo, pořád myslet na to dýchání a vtahování tady spodní části břicha dovnitř a práce spodních žeber. To je ono. Lehký protitlak. No, ještě dvakrát. Tak, ještě jednu. No, tady máme třetí variantu, kde k tomu použijeme masážní válec, vytvářený proti tlaku do protější ruky s protější nohou. No, kde nám více pracuje jedna ta šikmá strana šikmých svalů. Jo, opět ten princip toho cvičení je naprosto stejný, brániční dýchání a s výdechem vytvářím lehký protitlak. Ahoj lidi, já vás všichni zdravím. Napadlo mě dát do tohohle videa ještě nějaký unboxing, takže tady mi došla krabice na objemovou přípravu a vidíte, je plná skvělých věcí, plná dobrot. Můžu to zkusit povytahovat všechno, ale bude toho na díl, takže mám tam různý druhy proteinů. Mám tady hydro, to užívám hodně po tréninku jako nejrychlejší zdroj. Mám tady i long, který je opak, který je postupně střebatelný z několika různých druhů a zdrojů proteinu. Mám tady různý druhy aminokyselin od komplexních produktů, jo, který užívám během tréninku hlavně. Pak tady mám jednoduché aminokyseliny, citrulin třeba, který se používá na pumpu.
během toho tréninku nemá v sobě žádný stimulant, je to jenom čistě ta volná aminokyselina, takže tě krásně napumpuje a rozhodně ti nic neskazíš, ba naopak, je to hodně dobrá pumpa. Mám tady kreatin, který je jeden ze základních suplementů, jeden z nejprobádbanějších, takže zase člověk tím nic neskazí. Bere se 80 týdnů, zaručeně ti pomůže s tím silovým tréninkem, s vytrvalostí a člověk tím jenom získá. Tady mám zase aminokyseliny a pak tady mám ještě glutamin. Glutamin je jedna ze základních volných aminokyselin. Při silovém tréninku ta spotřeba glutaminu v těle značně stoupá, roste, takže je vhodný ho suplementovat, doplňovat a bere se po tréninku a před spaním, zase ti jenom pomůže. Pak tady mám nějaký másílka, vitamínky, jo, Bčko, Ečko, zinek a protože ještě objem, tak to drtím někdy tyčkama, takže zase takový pomocníček, jo. Takže tohle byl můj unboxing věcí, které teďka budu do sebe drtit a které mě s tou přípravou pomůžou. A já vás zdravím a mějte zase krásně u dalšího tréninku.